Pane ministře, velitel školy, plukovní Makáček. Dobrý den. Milý pane ministře, přijel jsem o několik minut dřív. My jsme připraveni. Víte proč? Ne, připraveni. Že ano, já bylo... vím. No. Ano. Dovolte mi, abych přivítal, myslím si, v tomto krásném sále, který je součástí naší školy, vrchního velitele ozbrojených sil a prezidenta republiky, pana Miloše Zemana s doprovodem. Dobrý den. Podívejte se na mě, já jsem začínal stejně jako vy. V roce 71 na Vojenské střední odborné škole vždycky jsem si myslel, že zůstanu ve sboru pravolčíku a budu pracovat na technických funkcích. A začínal jsem jako radiový mechanik a postupně jsem si samozřejmě doplňoval vzdělání, bylo dlouhé a nikdy jsem si nemyslel, že budu generál a nikdy jsem si nemyslel, že budu náčelník generálního štábu a vůbec jsem si nemyslel, že budu ministr obrany. Takže bych vám chtěl moc popřát, aby se vám podařila taková dráha, jako se podařila mě, ale k tomu je potřeba se pořádně učit a něco tomu věnovat. Přeju vám hodně štěstí. Jste žák druhého ročníku Kořanova. Chtěl bych se zeptat, jaký je váš pohled na budoucnost armády České republiky? Já vidím dvě základní funkce armády, protože musíte začít funkční analýzou a od toho odvíjet všechno ostatní. Bez pořadí priorit je to funkce součástí armády jako armády jako součástí integrovaného záchranného systému. To není jenom ochrana při povodních, to je i prevence. Víte, že jsem poslal hradní stráž počtu 180 mužů, tehdejší premiér mě napsal, že pokud to nebude kontrasignovat, tak to neplatí. No, tak už není premiér, že tam. V každém případě je to důležitá funkce, ale druhá důležitá funkce, proti které pacifisté mluví, je ta funkce zahraničních misí, o kterých se mluvil. To znamená, nebavme se o jakési všebojskové armádě. Máme 35 tanků. Já si myslím, 36. To se Sice 35 modernizovaných provozních tanků, ale potom jich máme více jak 190 uložených na skladu ještě. Zásoba. Ty tanky jsou asi nejvíce nebezpečné z té posádce. Pane prezidente, ještě jednou moc vám děkuji. Dovolte mi před závěrem, abych vám jménem svým a jménem velení školy a žáků školy předal na rozloučenou dár a památku na pobyt na naší jediné vojenské střední škole vám předal knihu Naši prezidenti na mincích, medailích a plaketách s věnováním. A samozřejmě věřím, že pokračování této knihy od Emila Nováka, kde už budete určitě figurovat i vy, protože je to od roku 1918 do současnosti, takže se tam pochopitelně být nemohl. A tady věnování, neberte to osobně, je to pero s diářem, s věnováním. Nebylo to myšlené ve zlém, ale je to podsta, protože určitě pero je potřeba. Děkuji ještě jednou. Pane pokudníku, já to opravdu nebral osobně. Já ne. A doufám, že někdo jiný nás neposlouchal. A teď mi dovolte, protože dárky se mají uplácet, abych předal k vašemu praporu, který už je ozdoben mnoha a mnoha stuhami, ještě jednu, a sice stuhu prezidentskou, při příležitosti návštěvy Pardubického kraje a samozřejmě při příležitosti návštěvy vaší školy.
Pane ministře, jaký význam pro stát má vojenská střední škola a vyšší odborná škola v Moravské Střebové? Tak tato vojenská škola je v podstatě jediná, kterou máme v současné době k dispozici po těch všech velkých redukcích. Je významná v tom směru, že je to jeden z našich rekrutačních zdrojů. Ať je to absolvent, který úspěšně ukončí tuto školu a jde přímo pracovat k útvarům, nebo řada těchto posluchačů pokračuje dál ve studiu na Univerzitě obrany. My tuto školu do budoucna určitě chceme rozvíjet, naopak jsme se domlouvali s hejtmanem příslušným, že bychom vzali pod křídla, jak se říká, některou ze středních škol zde v regionu, protože to školství zde je poměrně dost roztřištěné. Paní náměstkyně, jakou budoucnost má tato škola s historickými kořeny, které sahají až do první republiky? Jakou budoucnost má teď? Já doufám, že budoucnost bude mít růžovou, protože tahle škola neměla v posledních letech úplně na růžích ustláno. Musím říct, že ten deficit financí je zde cítit a že v těch nejbližších letech se ministerstvo obrany bude k této škole chovat víc mateřsky než macešsky, jak se mi doposud zdá. Musím říct, že jsou tady učitelé a pedagogičtí pracovníci i nepedagogičtí pracovníci, kteří jsou schopni připravit evropské projekty tak, aby byly schváleny. To znamená, že se snaží pomáhat si i sami. A ministerstvo obrany mi mělo na základě kofinancování dodat ty prostředky, které budou chybět a které jsou nutné pro evropské projekty, ale samozřejmě i ty, které umožní a budou pomáhat té škole v dalším rozvoji. Když jste tady viděla mladé vojáky, kteří vlastně ještě nejsou vojáky, vidíte je v armádě České republiky? Určitě o tom svědčí i ten výstup z té školy. Velká část vojáků, velká část absolventů zůstává na Univerzitě obrany a ten zbytek k útvarům jde. Musím říct, že v útvarech jsou velmi žádáni a velmi chváleni a dělá mi to radost, že ta škola opravdu připravuje to, tak připravené vojáky, které armádu České republiky posilují a pomáhají.